Vítejte u třetího a posledního dílu našeho putování po Španělsku. V prvním díle jsme přiletěli do Malagy a různými oklikami jsme se dostali přes Gibraltar do Tarify. Ve druhém díle jsme pokračovali přes Meridu, poušť Gorafe a Guadix až do Sierra Nevady. Pokud jste předchozí 2 díly neviděli, odkazy najdete vpravo nahoře a také v popisku videa. Dnešní den má být posledním slunečním dnem našeho výletu, takže se ráno rychle balíme a vyrážíme na cestu. Máme v plánu projet poušť Tabernas a podívat se na filmová westernová městečka. Na výjezdu z Guadixu náhodou narazíme na start několika balónů. Když se nad tím tak zamyslím, takhle zblízka jsme vzlet balónu asi nikdy neviděli. Je fakt nádherně, takže jim ten let nad úžasnou krajinou kolem Guadixu docela závidíme. Ale ne zas tak moc. Na motorce to bude přece jenom taky pecka. Po silnici A1178 přijíždíme k observatořím Calar Alto, ležícím na nejvyšším vrcholu pohoří Sierra de los Filabres. V komplexu se nacházejí 3 obří teleskopy, které se používají k širokému spektru pozorování. Od objektů v naší sluneční soustavě po kosmologii nebo třeba hledání exoplanet. Poloha observatoře je výhodná zejména díky stálému podnebí, minimu srážek a po většinu roku výborné viditelnosti. Jsme ve výšce asi 2000 metrů nad mořem a je docela chladno. To nám ale nezabrání v tom si komplex zblízka prohlédnout. Pokračujeme po další super silnici přes městečko Bacares na Alto Velafik, kde si stříhneme kousek šotoliny a pak 13 km neuvěřitelných zatáček.
Přijedeme až k městu Tabernas, kolem kterého se rozkládá stejnojmenná poušť. Okolní příroda připomíná Arizonu a tak se tady v 60. letech minulého století vystavěly kulisy, které využili filmaři pro natáčení scén z divokého západu. Kousek od sebe stojí 3 westernová městečka: Fort Bravo, Texas Hollywood, Oasis Mini Hollywood a Western Laune, ve kterých se natáčely slavné kovbojky, jako je například Tenkrát na západě nebo 7 statečných. My se rozhodneme pro Fort Bravo. Svoje špagety westerny tady natáčel Sergio Leone. Kulisy posloužily taky filmům Lawrence Arábie, Indiana Jones, Mad Max, Exodus nebo seriálu Hra o trůny. Jsme na jednom z mála míst, kde být sám není výhoda. Je tady jak po vymření a na představení, které má začít za 2 hodiny, nečekáme, protože kdyby potřebovali dobrovolníky z publika, nebylo by z čeho vybírat. Takže si projdeme areál a pak se jedeme podívat po okolí. Po cestě z Tabernas směrem na Oanes míjíme sady plné citrusů, které právě dozrávají, a tak si neodpustíme malou krádež. Ještě to bylo krásně. To takový nenastříkaný, neumytý, ne jako v obchodě. Voní pěkně. Na silnici A3404 nás čeká další porce zatáček. Pokračujeme po ní až na druhou stranu kopce do města Abla. A protože Sierra Nevady ještě nebylo dost, vydáme se z La Calahory po výhlídkové silnici A337. Pokud není sníh, je průjezdná na druhou stranu.
Máme štěstí, v pozdním odpoledni se po ní jde krásně a jsme tady v podstatě sami. Ale zjišťujeme, že z téhle strany nejsou vůbec vidět ty zasněžené vrcholky, takže se rozhodneme vzít to ještě jednou zpátky a pro velký úspěch si dáme další noc v Guadixu. Ráno vyrážíme směr Sorbas. Předpověď, která slibovala deštivý den, se naštěstí nenaplnila. Je polojasno a asi 8 stupňů. Cestu si zpestříme šotolinou s několika krásnými výhledy na jednu z nejunikátnějších krajin ve Španělsku. Tisíce let eroze vytvořily na náhorní plošině mezi Sierra Nevadou a Sierra de Cazorlou působivé skalní útvary nejrůznějších barev. Při troše fantazie se dá krajina přirovnat k turecké Kapadokii. Na jedné z vyhlídek si dáme malou svačinu a vyrážíme směrem k pobřeží. Ze Sorbas pokračujeme na Peñas Negras a dál k pobřeží až do města Mojácar, které patří k jednomu z nejkrásnějších přímořských letovisek na východoandaluském pobřeží. Po pauze na opravu stupačky pokračujeme dál směrem na přírodní park Cabo de Gata. Tak ukaž ty broskvičko. Je to nějaká peckovina.
To je jak nějaká blumička. Je to nějaká blumička, sežer to? Je. Ty vole, teď si asi blumičku sebou povezem. Je to broska. Aha. Tak chci. Park Cabo de Gata zařadilo UNESCO v roce 1997 na seznam biosférických rezervací. Je sopečného původu a je také nejsušším místem Evropy. Podél pobřeží je spousta rybářských vesniček a pláží, které jsou díky nedostatečné infrastruktuře téměř liduprázdné. Ze San Jose jsme se vydali po šotolinové cestě přímo podél pobřeží, kde jsme narazili na krásné písečné pláže obklopené nejrůznějšími skalními útvary a jeskyněmi. Ve stojatých vodách místních zátok a lagun, které slouží jako útočiště nejrůznějších druhů ptáků, můžete v létě narazit i na hejna plameňáků, čítající tisíce kusů. Nám počasí úplně nepřálo, takže na koupačku s plameňáky nakonec nedošlo. Tak snad třeba příště. Na noc přijíždíme do městečka Aqua Dulce, kde najdeme skvělý tapas bar Los Mariscos. Další den ráno přišel očekávaný déšť, takže nespěcháme a vyrážíme do města na snídani. Konečně byla příležitost dát si churros. Smažené kousky těsta, podobné koblihovému, se dají namáčet do čokolády nebo kávy. Obě varianty nám chutnaly, ale dávat si takovou snídani každý den bychom asi nezvládli. Než zabalíme, přestane pršet a tak vyrážíme nejdřív kolem pobřeží a pak na Rubite. Jedeme po parádní silnici plné krásných výhledů a nebýt mlhy, která se chvílemi dala krájet, bylo to ještě lepší. Ale na druhou stranu mlha dodala horám zajímavou a trochu temnou atmosféru, takže jsme si to nakonec docela užili. Ve chvíli, kdy začneme sjíždět ke Castel de Ferro, se mlha rozplyne a narážíme na spoustu krásných vyhlídek. Pohled do dále možná trošku kazí velké množství skleníků, respektive foliovníků. V celé provincii Almería zabírají plochu zhruba 26 000 hektarů a vypěstuje se tady víc než polovina z celkového množství evropského trhu ovoce a zeleniny.
Castell de Ferro si zastavíme na nákup v oblíbeném marketu Dia a uděláme si piknik na pláži. Počasí je parádní a jedeme podél moře směrem na Malagu. Pobřeží tvoří menší pláže, které jsou ukryté mezi skalnaté útesy a vytváří nádherné scenérie. Cestou potkáváme i rodinku kozorožce iberského. Projíždíme i několik menších měst a míjíme Aqueduct del Aquila, který se s výškou 40 metrů klene nad roklí říčky Maro. Za soumraku přijíždíme do Torremolinos a jdeme vyzkoušet další tapas bar. Máme před sebou poslední den před odletem domů. Je slunečno, kolem 10 stupňů a tak toho chceme dneska stihnout co nejvíc. Protože jsme dostali zprávu, že můžeme motorku na nakládku do Demota odvést o den později, než jsme plánovali, tak jsme se rozhodli bonusový den využít k druhé cestě do Rondy. Počasí bylo tentokrát luxusní, takže jsme si to maximálně užili.
Ronda je jedním z nejnavštěvovanějších měst v Andaluzii. Leží na 2 skalních masivech oddělených hlubokou roklí. Ty spojuje Puente Nuevo, klenutý most z 18. století, který je asi nejvíc fotografovaným místem v Rondě. Ve městě je také možné navštívit býčí arénu, která patří k nejstarším ve Španělsku. Letní sídlo tady měl například Orson Welles nebo Ernest Hemingway. Z Rondy jsme se vydali do Národního parku Grazalema, který je nejstarší přírodní rezervací v celé Andaluzii. Tvoří ho vápencové pohoří a kromě různorodé fauny a flóry je tady i spousta jeskyní. Nejdřív jsme dojeli do klidného městečka Zahra de la Sierra, odkud vede parádní horská silnice, kterou rozhodně doporučujeme.
Dojedeme až do města Grazalema, což je jedno z hezkých bílých městeček a také pomyslné centrum celé rezervace. V této oblasti má být i velké množství korkových dubů a nechtěli jsme odjet domů, aniž bychom je viděli. Docela dlouho jsme pátrali bez výsledku, ale za městečkem Ubrik přišel průlom a najednou byly vidět všude. Většinou byli za plotem, ale našli jsme kousek spadené kůry, kterou jsme si přivezli domů jako suvenýr. Už bylo docela pozdě, takže po splněné výzvě Najdi korek jsme se rozhodli to otočit zpátky do Torremolinos. Nejdřív si dáme ještě jednou tu krásnou silnici z Rondy do Jankery. Pomalu začíná Golden Hour a je to fakt parádní svezení. Na zbytek cesty jsme nechali navigaci spočítat nejrychlejší trasu. Vzhledem k tomu, že se rozsvítilo hladové oko, tak jsme chtěli nějakou zkratku k benzínce, ale poslala nás do lesa na šotolinu, která podle ní měla být asfaltka. S plnou nádrží by to bylo super zpestření posledního dne, ale takhle to bylo docela napínavý. Cesta to byla úžasná, vedla přes kopce a lesy a za celých 40 kilometrů jsme nepotkali ani živáčka. Každopádně lepší zakončení našeho výletu po Španělsku jsme si ani nemohli přát.
Poslední noc jsme se vůbec nevyspali. V pokoji vedle nás asi něco slavila partička z Polska. Co tam přesně celou noc dělali, se můžeme jen domnívat, ale znělo to asi nějak takhle. No to, kurva, jedziemy. Jo, ja pierdolę. Kurwa. Když si k tomu představíte ještě typicky polský hudební podkres, Kurwa, bober. Kurwa, bober. dostanete o tom, jak jsme strávili dnešní noc, celkem jasnou představu. Noc jsme nějak přežili a k ránu jsme se i trochu vyspali. Dáme si rychlou snídani na benzínce a jedeme odvést mašinu do Demota. Tak jedeme domů, motorku jsme odevzdali a hurá do Čech. A teď se ještě projdeme po městě, letí nám to až večer. Chyť Pava. Chyť to. Co tu dělá Pav? To uteklo z nekama. To je drahé jak svině, to nechytíš. To nechytíš. Pepiku. V centru Malagy narazíte kromě množství turistů také na imigranty. Jedná se o jihoamerické papoušky, který se sem dostali během 80. a 90. let jako domácí mazlíčci. Pro nás poměrně exotický pták, mníšek šedý, je místními vnímán spíše jako škodná a tak se snaží jejich počty redukovat. Každopádně je hned na první pohled jasné, co si o tom papoušek myslí. Dovolená v Andaluzii byla super a určitě bychom si rádi v budoucnu projeli další část Španělska. Je to země s krásnou přírodou, bohatá na historické památky a skvělým jídlem. Kromě krátkodobé nepřízně počasí a jednoho páru ze skútrů proběhlo všechno hladce. Jediným překvapením byl problém sehnat přes den něco kýlu do ruky, ale to jsme nakonec řešili nákupem v nějakém místním supermarketu. Takže tuhle destinaci můžeme jen doporučit. Na cestě jsme strávili 15 dní a najeli zhruba 4,5 tisíce kilometrů, což není úplně moc, ale pár dní jsme čekali na motorku a jeden den jsme měli koupen vstupenky na Caminito, takže jsme se nejdřív motali jen kolem Malagy. Tohle byl náš poslední velký výlet na motorce BMW R1200 GS a pokud se vám video líbilo a zajímá vás, co bude dál, klikněte na odběr, like a zvoneček. Jestli máte nějaký dotaz, budeme rádi, když nám napíšete do komentářů. Takže díky moc za pozornost a hasta pronto amigos.